Čau tady lidi, tady je nostalgický retrohráč Sedloň a vítám vás u dalšího videa, kde se podíváme opět na tu krásnou, skvělou atmosférickou hororovku Little Nightmares, přátelé. Tak nebudem to zdržovat a pojďme na to. Tak, vrátíme se zpátky do hry. A já teda nevím, kde byl ten poslední checkpoint, takže se možná může stát to, že mi to vrátí o něco více zpátky a budeme muset řešit nějakou událost znovu. Ale jak se říká, opakování matka moudrosti a nic tak strašného se nestane. Věřím tomu, že to půjde. Jak vidíte, opět je venku světlo. Já totiž odmítám tady tento druh her hrát ve tmě. To prostě v žádném případě. Už dost na tom, že mám jako opravdu dost slušně zesílená sluchátka. A moje srdce pumpuje jak o závod. A to jsem ještě neměl kávičku, ale pravda, měl jsem trošku kofeinu. Ano, kofeinu jsem měl docela dost. Měl jsem totiž téměř celou lahev Coca-Coly. A tady vidíme, že jsme v nějaké místnosti opět ve žluté pláštěnce. Co je ale sympatické, takže ležíme vedle nějaké ledničky, nebo co to je. Ale tuto místnost si nepamatuju. Tak pojďme se podívat teda, kde to jsme. A není to náhodou taková ta místnost po tom, co jsme snědli rohlík? To bychom byli teda dost daleko docela. Že by nás to vrátilo jako fest zpátky. Tak, tady nám prší. Slyšíte to? Normálně se změní zvuk, když ta holčička stojí pod tím deštěm. Normálně je slyšet, že to prostě dopadá na tu pláštěnku. No tak jako, to jsou detaily, které mě prostě uchvacují a baví. Cože? Počkejte, to mi vrátilo nějak moc. Počkejte. Tomu se mi nechce věřit, to bych musel dělat jako opravdu download game. Nechce se mi věřit, že bych měl začínat hrát jako znovu tady tuhletu pasáž. Já si myslím, že mě to vrátilo o moc víc, než muselo. Ne, fakt. Děcka, tak tohle to ne. Jako samozřejmě už víme, jak to projet, ale tohleto jejda maneš mankote, to mě trošku nebere. Protože já jsem končil minulou hru s tím nadšením, že jsem se dostal někam dál. A toto mě teda trošičku jako demotivuje, že možná jako lepší opravdu tu hru projedná jeden vrz, protože vás to jinak vrátí nemilosrdně o kilometry zpátky. Tak, ovládání je vidět, že jsem nezapomněl úplně, ale jako nejsem z něho úplně zase jako paf, jo. Tak, pojď, šplháme. Tady už to umíme, takže to projedeme poměrně rychle, nebo doufám, že teda to bude rychle. Že neudělám nějakou zbrklou chybu, protože v tom já jsem král, jako. Jo, myslet si, že už něco umím, a pak to prostě strašně snadno člověk posmolí. Uf, tak. Teďka jsem zrovna o tom mluvil, tak chytni se. To je hrozné. Tak, lez nahoru, baby. Skočíme na platformu, pojď. Půjdeme nahoru, zatáhneme jednou páku, druhou páku. Jejda mane. Nevím, proč mi to vrátilo o takový kus. On to prostě má nějaký checkpoint a uložit to kdekoliv vlastně nejde úplně. Tak, to přijde ke mně. Tak, teďka přijde tady ke mně. Ale přijď ke mně. Tak. Odjeď ode mě. Ty brdo, děcka. Tak to se mi nestalo. Tady aspoň vidíme novinku na trhu z možných událostí, co se vám může přihodit. Nechápu, proč mi to ujelo. To se mi minulo nestalo a to jsem přitom držel tlačítko pro sprint. Asi nesprintovala holčička. Tak zkusíme to ještě jednou, tak což bylo to. Zvuky jsou naprosto geniální. Tak, sprint. A běž. Hop. Teď jsem to zvládl úplně jak přeborník. Možná, že jsem to minule špatně synchronizoval ty ruce. Je to docela možné, pro mě je opravdu docela náročné hrát to na klávesnici s myší. Tak a pojďme se
podívat teda dál. Tady jsme taky byli. Jo, tady už jsou ty kartotéky. No tak to je v pohodě. Tak to je v pohodě. Myslím, že po těch kartotékách jsem minule skončil, takže to je... Zas takový kus mě to nevrátilo, dobře. Dobře, uznávám, že... Že zas taková... Zas tak velký kusanec to nebyl. Ale nezasouvej to, když to po tobě nechci. Tak, pojď, vysun tu druhou tady. Tahni. Ale nezas... Ale to je... Děcka, to je někdy to ovládání trošku, to je... Ale... Jo, já se na to musím zvyknout. Obdivuju všechny, kteří dokážou ovládat hru na klávesnici. A věřím, že takoví, kteří ovládají hry na klávesnici, zase obdivují lidi, kteří si zvykli na ovládání na joysticku. Věřím tomu, že takoví jsou. Tak, sprintuj, hop! Ale no tak, pojď, zvládni to. Sprintuj, hop! No, už jsme nahoře. Tak, jsme nahoře. Tak, zvládli jsme to. To si děláte srandu. Já jsem prostě brzo pustil šipku. Ne, děcka, děcka, to ne, to mi nedělejte. Prostě nemůžete to udělat trošku snažší pro lidi, kteří prostě jsou zbrklí. Tak, pojďte ještě jednou. Tak, zmáčkneme sprint. Kde to máme tady? Hop, hop. Vůbec nic nevidím. Ale jakože vůbec. Tak, a jsme na druhé straně. A tady zase budeme muset teda zjistit, co dělat. Já si myslím, že tady toto budu muset shodit dolů. A tím něco vyjde nahoru, že jo? Takovým tím výtahovým způsobem. Toto je ale dost nepříjemné, že to je zrovna smyčka, jako. To se mi jako vůbec nelíbí. No ale dostaneme se ale aspoň do dalšího undergroundu. Jo, jako to, že to je tak temné, to je úplně děsivé. Já si zkusím trošičku... pardon. Já si chci rozsvítit... Ne, to mám na maximum. To tak prostě je. No, jsem se pustil kvůli tomu. To tak prostě temné má být, no, tak to je... To je husté. Tak co teď? Se musím rozsvítit. Ne, ne, to není dobrý. To není dobrý, slimáci! Slimáci, pryč! Slimoši. Ne, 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 ne. To vypadá úplně stejně jako tam ta pasáž s těma slimákama, kterou jsem už prošel. No ale co já teď jako? Oni půjdou za mnou a sejmou mě? Ne. Dobré. Vypadá to trošku jako místo, kde už jsem byl, že jo? No jasně, že jo. Jo, to je zajímavé, tak já jsem musel vyhodit pojistky pro to, abych se vrátil zpátky a prošel znovu. Prošel znovu. Jo, počkat, počkat, takže to oko, to je nepříjemné. A tam, tam se ještě... Tam ještě jezdí takový vůzek. Já se ještě podívám ještě na, jednou na ten pattern, jakým způsobem se dívá to oko. Já se na ten vůzek musím schovat, to podle mě je ono. Teďka se to nakloní. Já se schovám tady za tady toto. A potom přijede ten vůzek a půjdu ten vůzek. A s tím vůzkem potom odejdu pryč. Takhle nějak si to představuju. Ale nebude to úplně easy peasy. Pojď, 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 pojď. Pojď, hočičko, ne, to ne, to ne. Teď to bylo krásné. Pojď do toho stínu. Ale... Má krásnou pláštěnku, ale chodit pěkně ve stínu neumí. No tak taky, jdámane, vzít si pláštěnku a být nepozorován a žlutou k tomu, to razí do očí, to přece takhle nejde. Tak rozsvít si, vstaň hlavně, prosím tě. Pojďme ještě jednou, no. To jsem teďka mírně zklamán teda, z toho, jak se mi to nepovedlo. Už jsem chtěl říct jako, a máme to hotovo. Ale ani náhodou. Pojď za to se schovej. Jdámane, to je jak komunikace s malým dětskem, no. Co potom chcete. Tak, jedem, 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 utíkej! Tyjo, to je teda.
utíkej ze dveří ven, utíkej ze dveří. Tak, to jsme zvládli, tady tuhletu úlohu. To jsou ale velké schody. Fuj, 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 hop, hop. A do pytle, otoč se. Ty jo, fuj. Teďka se mi plantaly úplně všechny tlačítka, která existují. Ale zvládl jsem to. A tady bude nějaká příšera, ty jo, já to mám zesílené jak blagor. Je, trpaslíci, ahoj. Já to mám zesílené jak magor, abych si to měl možná stlumit, jinak budu mít infarkt. Fuj. To jsou stresy. Je, no a dostáváme se dál. Jako... Výborné, výborné. Já jsem zvědavý, jestli to dokážu projet úplně celé, protože pravda je, že taková hra většinou se jako postupem času stává obtížnější a obtížnější, takže není úplně snadné potom možná některé věci vyřešit. A tady se teda střídají věci logické s čistou jako jak to říct, no, jako s tím, že se musíte prostě naučit rychle reagovat na situace a rychle mačkat správná tlačítka, což někdy může být trošičku obtěžující, no ale tak jako kor, když teda se mi to neovládá úplně nejlépe, ale není to zase tak zásadního, jako zatím jsem spokojený, protože se mi relativně docela daří. Já bych se měl podívat kolem dokola, ten nic nevidím, prostě tma jak v pytli, no tak co mám dělat, tady je nějaká šmouha, asi někdo rozšlápl toho žíželáka, nebo co to je, slimoše. Já zkusím tady vyskočit, protože tady je taková věc, kterou bych chtěl jako zkusit. Ne, to nepůjde asi. Dobré, já poběžím po těch schodech nahoru, to vypadá, že to možná bude lepší momentálně. Tady jsou další kartotéky, které možná budu moci otevřít, ale to zkusím, až vyzkouším vyjít tady tyhle ty schody. Tak, co tady máme? Já prostě vidím plný prd, no tak jako, co mám pak jako dělat tady? Vidím prd, no. Když člověk vidí prd, tak co má dělat? To můžeš chytit? Ne, to nemůžu odtáhnout, ale tady máme díru ve zdi. A jak známo, holčičky ve žlutých pláštěnkách do díreček rádi lezou. Tak. Vypadá to, že jsme šli správným směrem. Tady zase se změnil trošku soundtrack. Což je děsivé. Tady s tímhle tím můžeme hýbat, to je možná dobré. A možná to využijeme právě na tu páku, takže pojďme to zkusit. Chytni to. A dotáhni tam kufr. Zbal si kufry a vypadni. No a tady se nám asi otevře ta tajná chodba tady. To tak vypadá, že to se tak jako rozevře. Že jo. No, tak bylo by to skvělý. Hop. Aha, tak to se otevřelo úplně něco jiného, než jsem... Co to bylo za zvuk? Co to je? Ne. Neděste mě. Tak, takhle mě děsit nebudete, to vám říkám. To je fakt nepříjemný takovéhle zvuky mi dělat. Tady je nějaký klíč, ten možná taky by bylo třeba využít. Co tady můžeme... Počka, se podívám radši kolem dokola, co mám dělat. Momentálně opravdu nevím, jako. Ne, tady nic není takového, co bych... Já jsem zvedl nějakou věc. Jejda, sošku. Au, zemřu. Zemřu, přátelé, zemřu, protože jsem lezl moc vysoko. Ano. Kdo leze vysoko, se koleduje o to, aby spadl. To je známé přísloví. Jako šplhat se tu dá na spoustu věcí. Já nevím, jestli ten klíč něčemu využiju. Ten klíč asi ne, nebo já... Teď to bude zas, přátelé, chvilinku trvat, no. Musím na to přijít. Já jsem myslel totiž, že se otevře... Tam se něco hýbe, tyjo, to je dost jako nechutný. To nechytnu, to nemám jak chytnout. Tak, tady máme spadlou postel.
fuj, já ten zvuk, já tady toto nemám rád, jako fuj. Mám z toho prostě jenom, husí kůži. Po celém těle, fuj, tady byl. Tak, a teďka teda vyskoč, ne, tam nechci vyskočit. Skočila na postel, to přece musí přežít. Ten klíč, no tak ten klíč. Co já vím. Já nevím. Já prostě nevím. A tady už jsem byl, tak jako co? Tady už jsem to už zkoušel, tak... Tak k čemu může být ten klíč, no? Vypadl klíč z ruky. No a zapadl kam, jo tady. Jsem se lekl už. No a tak jako, a co s tím klíčem? To jde takhle jednoduše. To si děláte srandu. No tak to bylo moc jednoduché. Ale to vás ta hra, to mě docela té hře baví, že ta hra vás jako docela tahá za nos. Že prostě furt máte pocit, že něco musíte. Jo a pozor, a ten klíč se musel mít sebou, takže dobré. Protože tady je zámek. Tyjo, první věc, která se dala použít jako takhle. Super, super, tak toho. Začíná mi zase úplně jináčí dimenzi. Tak, pojď dál. Ajajaj, tady nějaká opička, která bude cymbálovat. Činelovat. Já bych ji měl zapnout, aby si toho někdo všiml, ne? A tím, že si toho někdo všimne, tak mi stresá. A tím se otevřou ty dveře. Zapni se, opičko. Zacymbáluj. Ta holčička nám necymbáluje, asi. No, to je blbý. Tak co? Tak co teď? Au. No jo, synchron. Hlava, ruce, tělo. While carrying an object, hold and throw it. Takže já můžu házet objekty, no ale na co je to? Jo, počkejte, takže já to možná můžu hodit. Já to můžu na ten zvonek, nebo na to tlačítko. Držím a hop. Aha. Můžu. A už řve a tady se něco bude dít a vůbec se mi to nelíbí. Jo, to je jakože výtah. No tak skvěle, no tak jsme na to přišli. Díky tomu, že nám to napsalo samozřejmě, jinak mě to vůbec nenapadlo. Tak, zvuky jsou opět děsivé. Což je v pořádku, ale zase já vidím úplný prdlajs, já prostě... Já obecně mám docela, já nevím, jak to máte vy, jo, s tmou, ale já osobně nemám vůbec tmu rád. Já zase si vezl do krabice, no tak. Takže pro mě je to jako stresující už jenom to, že to je tak temné, jako jo. Já vůbec nevím, a teďka vůbec nevím. Počkat, jo vím, tady vidím tlačítko. Takže já vezmu opicu a to samé, co jsem udělal předtím, udělám tady z druhé strany, protože tady nějaké tlačítko, že jo. Nepletu se. Jenom se musím otočit. Jo. A jedeme dál. Akorát nevím, jestli mi to v něčem pomůže. No to snad jo. Možná se mi otevřou ty další vrata, to by se mi líbilo, že bych se dostal jakoby pocitově i někam jinam, že bych se nevracel. Já nevím, jak to máte vy a jestli to znáte, ale já třeba mám někdy problém s tím, že se nerad vracím. To znamená, že třeba nerad přejedu tramvají zastávku, ze které se potom musím kousíček vrátit a dojít na nějaký bod určení. Já radši vystoupím o zastávku dřív, a proto abych ten zbytek došel, abych měl pořád pocit, že jdu dál, jako dopředu, že se nevracím. Máte to taky tak? Jestli jo, tak napište mi to do komentářů, docela mě to zajímá, jestli jsem blázen nebo nejsem. A tady mezi tím mi trošičku kašle holčička, já budu muset asi zpomalit tu turbínu, abych možná prošel tím tunelem. A ty, ona se dusí. To není dobré, ona umřela. Dobře, umřela. A jestli tam je nějaký plyn, tak bych neměl ani moc svítit, protože to jinak vybouchne, ne? A nevím, nakolik je to vymakaná ta hra. Ona sotva dýchá, no to není dobré. A zase jí kručí v břiše. Tak co mám dělat, když jí kručí v břiše, no tak jako...
to je nepříjemné, to je, ty zvuky jsou takové jako, jako, ta hudba drásavá, tam je maso, ale ono je, teď to maso je zase blbé, abych to neměl jíst, takové věci, ne? Zkusme to, no minule ten rohlík nám pomohl. Já se bojím docela teďka, přátelé. Tak teď ve mě hrklo normálně. Fuj. Ty no. Tak jsme dál, přátelé, v příběhu. Vidíme, že jsme skončili zavření v klíčce. Tak tohleto je úžasný zvrat. To už je jako zvrat. No. Tak pojďme se postavit. Musíme se té situaci postavit čelem. Nevím, jestli dokážu otevřít něco, ne. Ale dokážu to zhodit. Pojď. Pojď. Jak jsi to dělala předtím, ty? To se není pravda, teďka jsem se musel soustředit. Až jsem málem možná udělal vypláznutí pusiny. Jo, tady bych se asi na to měl vyskočit. To mi trošku připomíná legendární táhla ze hry Neverhood. A Neverhooda, kamarádi moji zlatí, toho bych taky rád projel, tyjo, na svém kanále. Protože to je legendární hra, kterou opravdu mám ve svém srdíčku hodně hluboko. Ale momentálně opravdu si užívám hraní. Já teda nevím, proč se nedokážu jo, pohybovat. Já nevím, jestli se mi zasekávají tlačítka, nebo co se vlastně děje. Nemůžu na to skočit, nebo co to je? Nebo to mám špatně? Možná se opět zabývám něčím, co vůbec není potřeba jako řešit, jo. Ne, tam prostě nedošáhnu. Co já vím? Teď, no co já vím, no tak to je jednoduché, co já vím, ani nic nevím. Tyjo, děcka to, ne, tam už nelez, ty. No bych chtěl zachránit tam tu další holčičku, co tam je. No to je s tím nic neudělám. No musím zatáhnout za tady tohleto, ale já si myslím, že za to musím zatáhnout. Ale já pořád nejsem schopný odhadnout jako v prostoru, kde se to houpe. Vy to vidíte? Nebo já jsem fakt jako takový pakoň? To je asi tady, že? Blíž. Ale kdykoliv já se kdyby přiblížím, tak se to ode mě... Ne. Tak teď, tyho přátelé, nevím. Tohle to nechytnu asi úplně. Tak zkusím vyšplhat tady ještě potom nahoru. To mi teďka došlo, že můžu vlastně tohle to udělat. Ale nevím, jestli mi to k něčemu bude. Tady je větrák. No ten větrák bych podle mě zastavil právě tím madlem. No tady je chyba opravdu asi jenom v tom, že špatně vnímám ten prostor, že? Počkat, já to zkusím taky posunout, ne, to neposunu. Tady z toho bych na to vyskočil, no tak. To je vážně jenom kousíček.
Jo, tak teďka jsem zmaten. Teďka jsem zmaten a přestává se mi to líbit. Já podle mě něco přehlížím, něco důležitého. Počkat, s tím budu možná hýbat. Já potřebuji o něco větší krabicu. Ukaž. Ne, to by si prdla. To by si prdla, ale stejně se mu zvedla. Tak počkat, tak co? Jako já nemůžu se hýbat teďka jako nikam nebo co? Tady něco prostě... S tím taky hýbat nemůžu. Ty jo, tak teďka jsem normálně... Docela slušně... Kdybych mohl třeba otevřít dveře a... Něco někam pustit, ne? To je prostě... A odsud tam neskočím, že jo? To je daleko. Jsem pěkně nabiju drštičku, ty jo, ale nic... Nic z toho regulárně není, no tak počkej, no tak já nevím. No kdyby aspoň nebyla taková tma, tak potom můžu šplhat po tyčce, ne, po tyčce něco. No. Tak teďka opravdu začínám nevědět. Ještě tomu dáme chvilku, když tak prostě zkusím uvažovat v soukromí a potom zase jako navážeme dalším videem. A tady toto je... Počkat, tady je. Jsem se sklonil. Můžu tam někam dál? Nemůžu. Když se rozlínu, tak tady nic. Nic to není takového, že? Co bych potřeboval? Ne, já fakt musím skočit na to táhlo, ale... Já tam prostě nevyskočím. Já potřebuji s něčím ještě pohnout. Ale s čím? Tady na to nešáhnu, to je... Ne, to se prostě, to nechce. Tohle to nechce tahat. Aha, tady nějaký, co to je? A s tím taky, to taky neunesu, jo? Takže já nic vlastně neunesu. Tak já nevím. Mám pocit, ta holčička asi žije vlastním životem, ty brďo. Tyjo, teď se mi to najednou podaří. Jenomže když to pustím, tak ono to začne padat, jo. A hodně rychle. Takže co? Tak děcka, tady to začíná být. Už zapeklité. Takže jasně, takže celou dobu tady řešíme moji jenom tlačítkovou neschopnost. Tady nešlo o nic jiného. Už víme, že to jde na to vyskočit, že sedláček pouze neumí hrát hry. Tak, teďka tancuje kolem bedny, to je strašné. Tak, a jakým způsobem, jo, já se tam rozhoupu a skočím tam. No jasně. Rozhoupej se. Tak, pořádně se musíš rozhoupat, holčičko, pojď. Pořádně se rozhoupej, ať skočíš přímo za to. Myslím, že to nepůjde dál, pojď. Ha! Přátelé, ano. Takže chyba, jediná chyba, která se mi tady odehrála, byla to, že jsem prostě neschopný mačkat správné čudlochy. Mě by strašně zajímalo, jestli to je chlapeček nebo holčička. A ty, ta má roztomilý obličej. Já nevím, mám furt pocit, to je asi holčička. No a teďka fakt nevím, co to tady je. Zase tma jak v kelu. Když je tma jak v kelu, tak co? Jako tady s ničím. Nevidím tu nic, no. Jejda maneš manko, tady bych tam byl v reálném životě, tak se zblázním. No a tady toto je opravdu prázdná místnost, tady prostě nic není. Jako... To je děsivé, toto je už děsivé. Jako vážně nevím teď.
Počkat, jsou nějaké pláty takové. Že to působí, jako že by se to dalo možná odchlípnout, ale... Ne. No, ona se ničeho nechytá. Aha, tady na to může vylézt. A skočíme na světlo, ne. Jdeme na půdu. To je nějaká půdička. No, tak hlavně, že jsme jinde, mě vždycky deprimuje, že jsem dlouho na jednom místě. Utíkej k tomu otvoru a vůbec se nezastavuj, ti říkám. Doma ne, vždycky mě stresou lidi, co zůstávají dlouho na pochybných místech. A opět se nám mění soundtrack a začíná mít z toho trošku depresi. Ne, ne, já ty obry nechci. Ne, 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 ne. On si mě všimne, mě zapláca, mě to tady zničí. Pomalinku, jdi pomalu. Tiše, tiše. Učíkej, zdrhej, teďka ne, teďka na ticho, není čas na ticho, pojď, pojď, zdrhej, zdrhej, ne, tam nechoď, to není možný, přátelé, já nevím proč se mi tady tyhle ty věci dějou, nevím, prostě se mi nedaří v tom stresu mačkat to, co mám mačkat, pojď, pojď, vůbec to, čeká ti teďka něco strašného, tak pojď, první se budeme plazit. Ať nám přijde co nejpozději možná. Ano, tak utíkej, zdrhej. Zdrhej. Ty vogo. Já jsem tam doma slidnul do té díry a on po mě chňapnul. To teda vůbec nebylo dobré. No tak já musím tím pádem vychytat asi nevrzající. A jak já poznám vrzající podlahu od nevrzající? No to já nevím. Dá se to nějak rozpoznat? Jo, tady jsou prkna, jo, která odstávají. No to je v prvnili. Pardon, že jsem teďka byl nepříjemný. No, to šlo rychle. No, tak minule se mi to podařilo zatím nejlíp. Jako úplně poprvé, když jsem to jel, ale... Já musím najít nějakou správnou trasu. Po těch papírech by to bylo nejlepší, no jenom si ty papíry potom zmiznou. Nebo nezmiznou. Můžu se potom vždycky na chvilku zastavit, když to vrzne, no. Jo, on totiž jako nevidí, to znamená, že dokud nevrznu znovu, šmejdí tam, to já zrovna nepotřebuji, aby tam šmejděl. To já zrovna fakt nepotřebuji, aby tam šmejděl. Pojď. A slez potichu. Tak to je koza. Čelej, vlez do té džury. To ne. Tak to musím rozdýchat, to bylo teda dost nechutné. Fuj, fuj. Tak, já myslím, že mám pro dnešek hororu dost. Já vůbec netuším, jestli se mi to tady uloží v této místnosti. Já doufám, že jo. Jsem po velkém bubákovi. Po velkém takovém tyho loutkáři. Doufám, že se vám tento gameplay opět líbil. Pokud ano, dejte mi like, odběr, napište mi něco do komentářů. Vždycky mě to potěší, rád to pročítám. A hlavně nezapomeňte, ať vás baví hraní, jaké pak s tím. Čau.